Ahoj! Rád tě vidím, teda spíš tě moc nevidím. Já tě zas moc neslyším. Hele, natočíme ty motoplky? Jo, vlky, ne, hele... Martine, nepůjdeme radši nahoru? Co? Nahoru! Jo, super! Super, jo, tak jo. Pojď, začneme znovu. No řeknu ti, tak tady je to teda lepší, ale než tam dole, protože tam jsem tě fakt neslyšel. Takže přátelé, ještě jednou, začneme od začátku, bude to lepší. Máme další motoplky, vítá vás tady, přátelé, kamarádi, zapomněl jsem můj oblíbený úvod. Máme tady podruhé, vlastně jsou tyhle ty motoplky jsou zase zvláštní ze dvou důvodů. Za prvé jsme poprvé jako štáb vyjeli někam jinam, mimo Zlín, mimo prodejnu Geneze. A za druhé, dostanu se za chvilku k tomu, kam jsme vlastně přijeli. A za druhé, máme tady vlastně hosta, který už jste jednou viděli. Byl tedy Martin Písařík a je tady Martin Písařík. Martin, ahoj. Ahoj, rád tě vidím. Přátelé, důvodů, proč je tady Martin zrovna s náma, je vícero. Počítám, že asi sledujete, nebo velká část z vás sledovala jeho a Igora Brezovara cestu do Afriky, vlastně první díl té jejich cesty, která je vlastně takový triptych, bude druhá a třetí část, o tom se budeme bavit. A můžeme se těšit na podzim příštího roku na seriál o té jejich cestě. A o té si teďka tady budeme povídat. Já to mám vymyšlený tak, nebo my v motoplkách to máme vymyšlený tak, nebo já ti pustím ke slovu za chvilku, že... Já mám co dělat. Ty se tady nenudíš. Že po první jejich cestě je tady Martin, po druhé cestě, která bude někdy teď na podzim, myslím, že... Přijede Igor Brezovár jako host motoplku a po té třetí závěrečné vlastně se potkáme s oběma pány a budeme si povídat, zhodnotíme celou tu cestu. No, jestli my ještě budeme chtít spolu s Igorem vůbec jako... Tak jestli něco naznačuješ, ne, tak se asi za chvilku něco dovíme. Ne, teda. Vůbec ne, jenom... Martine, tak vítám tě tady, jsem hrozně rád, teda vítám tě. Já, vlastně to naopak. Já kde tu, jsme? Pověz mi, kde vlastně jsme, kam vítám. Z nás vítal. Já tě tu vítám. Říkal jsem si, tak když jsi z té Moravy, tak by bylo jako záhodno se potkat na nějakém typickém moravském místě. A já jezdím sem do vinařství ke kamarádovi Broňovi Vajbarovi, který má tady na Zaječí vinařství. Dováží nám do hudebního divadla Karlín vína, takže od tam teď se známe z různých premiér. A takže jsem tady tak trošku pracovně. Vlastně to chci využít tady ten klid vlastně té Pálavy a té Moravy na psaní a přípravu voice-overu pro už ty díly, které jsme teď natočili na té první cestě Afrikou. Takže já tu mám takovou teď vlastně jako kancelář na půl den na den. Takže vlastně teď jsi vlastně v mý takový jako kanceláři. No přátelé, takže zase herec z Prahy, hele, ty si to fakt umí zařídit. To jako, my ve Zlíně máme normální kancelář, kde sem tam tahne, občas nám tam prší, občas spouká vítr, jo, ale tady pan Písařík to má jinak zařízený. Tak, ale kdo umí, ten umí, klobouk dolů, nedá se nic dělat. Blahopřeju. Díky za to, že z nás sem vítali, tady fakt krásně. Přátelé, když budete mít cestu na Pálavu, rozhodně se tady stavte, stojí to za to. A mají fakt dobré víno. Měl jsem možnost ochutnat nemoc, abychom se byli schopni domlouvat, že stačí jeden navalený, nemusí být dva. A je to fakt dobré. Já mám takový deficit, že jo? Ty to doháníš z té Afriky. No jasně. Jo, to je ono. Prosím tě, tak ty se vrátil z Afriky, je to jak dlouho, měsíc? Teď to bude, ano. My jsme se vrátili 25. září snad. Na konci září úplně. Takže je to, září. Takže je to měsíc. No. Už se zase rozkoukal, ale no, začneme spíš, Martine, začneme spíš tím, jak jste se tam, proč zrovna do Afriky a proč ty s Igorem a o co jde vlastně, o jaký projekt jde. Samozřejmě něco o tom vím, něco o tom ví naši diváci, ale bylo by dobré to asi zrekapitulovat. Zrekapitulu to stručně, už no já vím, já, no dobře. To je únava, to je jako, rozumíš, to je dostatek. To víno i trošku pomáhá, jako víš, máme tady čirou vodu. Nebo ale muškát moravský řeknu bezchybně. Jo, jo, a tady ten jablečný džus je taky výborný. No, ale mošt už je slyšíš. Omlouvám se zase. Dobře, zrekapituluj. No, vidíš, já to neřeknu. Ne, je to tak, že... Zhrnuto. No, jo. Je to tak, že vlastně jsme loni s Igorem vyrazili na cestu do Iráku,
kdy jsme zachraňovali, nebo kdy jsme v podstatě původně díky Egonovi Kulhánkovi chtěli dělat vlastně projekt Motocestou necestou a pokračovat v něm. Ale nakonec jsme vlastně jeli na vlastní jakoby pěst a ten natočený materiál z Iráku jsem chtěl nabídnout nějaký televizi. A protože jsem vlastně i ve spojení s klukama, s vandrákama, říkal jsem si, tak kluci jsou jako na Primě, tak aby jsme tam jako nějak zároveň nebyli, tak jsem oslovil Českou televizi. Mm-hmm. A prošel jsem zajímavou jako několika měsíční půlroční zkušeností, prostě co to obnáší vlastně vůbec, jako to je velký kolos Česká televize, jakým způsobem tam člověk může vůbec něco jako dostat, protlačit, přesvědčit vlastně Českou televizi, která může kupovat z BBC a z jiných stanic dokumenty a cestopisy a nepotřebuje nějaký dva kludky na motorce, který někam jezdí. Já to, Martin, nechci zlehčovat, ale jako možná někteří naši sledovači mají představu, že prostě přijdeš do České televize, zabušíš na dveře, řekneš na vrátnici, já jsem písařík a potřebuji prachy. A oni řeknou, tak jo, na to jsme tady čekali. Bylo to tak, anebo to bylo trošku jinak? Je to jaký to je? Takhle to teda vůbec není, ale je to tak, že spousta lidí si to myslí a já jim to vlastně jako ani nechci, nebo já myslím, že spoustě lidem to nevysvětlím a nechci ze sebe jako dělat chudáčka. Ale teď je šance říct, jak to asi je, ať máme představu, je to tak, vlastně že je to tak, že v prvním případě si myslím, že jako, ne, že by o to televize nestála, ale samozřejmě má, jak jsem říkal, jiné možnosti. A má spoustu nových svých cestopisů a dokumentů ve výrobě. To znamená, pro mě byl úkol přesvědčit, že jsme něčím jiný a zajímavý. A to znamená, že se musel vyrábět rozpočet, v prezentaci, formát, celý ty věci. Na to sestříhali jsme pilotní díl, už v té stopáži 26 minut, který jsem ještě osadil voiceoverama, aby to nějak vypadalo, aby opravdu to mělo hlavu a patu. A pak jsem musel projít velkou radou České televize, kde byl přímo ředitel, a jako velký schvalování. A samozřejmě jsem potřeboval, aby Česká televize to zafinancovala. Jak je to samozřejmě dělaný, tak to jsou věci, o kterých se mluvit nedá, ale je to tak, že je několik možností financování. My jsme v situaci, kdy si musíme velkou část peněz sehnat jako sami. To znamená, to je taková i výzva, kdyby někdo chtěl, tak samozřejmě jsme pořád ve výrobě. Máš ale nějaký číslo účtu na nějakým papírku, že bys to ukázal na kameru? Takhle mě tady, jo, tak tady přejďte na pálavu. A Ne. Je to tak, že něco jiného je, když, a to je jako, to je ten rozdíl, co znamená natáčet ten cestopis a co znamená vzít motorku s kámošema a vyrazit do Afriky nebo kamkoliv. Jakmile se natáčí, to znamená, je tam nějaký kameraman profesionální, je tam nějaký doprovodný auto. Ty lidi potřebují být, který jsou s náma, potřebují být zaplacený. Technika má nějakou hodnotu, pojištění té techniky má nějakou hodnotu, letenky mají nějakou hodnotu, střižna má nějakou hodnotu, práce lidí v České televizi má nějakou hodnotu. A ono se to jako to nabobtná, ten projekt, a ten celý projekt stojí jako strašně peněz. Kdyby my dva s Igorem jsme si vzali motorky a někam vyrazili, tak je to za pár korun. A my jsme se tam snažili žít v podstatě velmi levně, proto jsme často spali jako ve stanu nebo někde pod moskytiérou a jedli jsme pytlíkové jídlo, že jo. Promiň mi otázku, ale teďka z někým přivedl, proč jste to tak neudělali? Proč jste teda se nesebrali ty s Igorem a nejeli jste sami do Afriky jen tak na výlet? Proč jste zvolili tuhle tu cestu, o které si teďka mluvil, tu složitější, komplikovanější, dražší? Myslel jsem na to často, proč jsme to neudělali. Ale ne, je to tak, že je to i moje nátura, moje práce a hlavně jako to s těma lidma obecně sdílet nějaké moje pocity, proto taky jsem herec. A bylo to proto, že když už jsme tu cestu z Iráku natočili, tak samozřejmě z toho byli jsme tam chviličku, vznikly z toho 3 díly a to je jakoby málo na to, aby to televize odvysílala. Televize samozřejmě chce cyklus, aby lidi, když se podívají na první, druhý díl, aby chtěli koukat každý, já nevím, pravidelný středu, čtvrtek, úterý, nebo kdyby to běželo, aby se mohli za týden podívat na další díly. Tak jak to máš v tom Bedekru, ne? Který ty tak děláš, jak je třeba vlastně Bedekr, který dělám 12 dílů a to už člověk se na to navykne a ví, že se na ten díl podívá. To znamená, já jsem vlastně si říkal, abych to jako dostal do té televize, tak musím vyrobit další díly. Mm-hmm. No a tak jsem si říkal, no tak rovnou půjdeme jako tou brutální cestou, ani jsme to neodvysílali, nikdo o nás neví, ale rovnou budeme točit dál. Jo. To a znamená, pro mě ještě otázka, já ti do toho, že on je hrozně okecanej. Omlouvám se, ale já mu musím skákat do řeči, jinak se nic nedovím. Ne. Já ti to pošlu. Trošku mi to kazíš, to je pravda, že já mám chytrý otázky a ty tvoje odpovědi. Ne, dobrém.
Prosím tě, ale tohle asi jste museli konzultovat s Igorem, protože o něm jsme ještě moc nemluvili. S kým? S Igorem Brzovarem. Aha, byl jo. S tebou ten kluk, jak jel jo, na motorce. Igor. To byl váš společný nápad, nebo ty jsi ho protlačil a řekl, Igore, pojď, hele, do toho, já to všechno zařídím. Igor si začal v podstatě tou Afrikou, protože my už jsme původně měli jet do Afriky, když jsme plánovali první cestu, když jsme si právě mysleli, že bude televize, že dostaneme peníze, že to odvysílá tu naší cestu první někdo, že budeme slavný a že to bude krásný všechno. Pak když jsme zjistili, že to jako není, a že si to musíme udělat sami, tak jsme vymysleli, nebo Igor řekl, pojedeme do Iráku, to je nejkratší, kam můžeme jet. A ještě Igor už všechno viděl, takže říkal, kam... Je možná Igor, on lítá na tom... Možná tě slyší. Jestli to říkám správně. Je to tak, že... A protože už všude byl, řekl, viděl, tak si říkal, tak co ho tak může bavit? Tak řekl, tak pojedeme na sever Iráku a že tam dojedeme z Prahy. Ale původně chtěl Afriku. Mm-hmm. Pravda, východní, takže já jsem se těšil na to safari a na takový to pěkný, ale zase jsme řekli, kam jako dojedeme z Prahy do Afriky. To znamená do Maroka. No a tak už se nabízelo jako jet po západním pobřeží. Mm-hmm. No a protože, já nevím, jestli jako, jak to vzniklo, protože jsem jako trochu megaloman, začal s tím Igor, že on má taky ty rozmáchlý, že tak za den ujedeme 500 tisíc kilometrů, že jo, protože on to umí. Ale říkám, ale my musíme natáčet, to znamená, nedá se jet tolik kilometrů a tak. Tak jsme to museli nějak redukovat tu cestu a zjistili jsme, že aby jsme projeli z Maroka až do Kapského města, protože mě přišlo zajímavý ukázat tu Afriku v průřezu. Nejenom některé země, ale vlastně ukázat jako tu severní, tu arabskou, muslimskou část, ukázat tu černou Afriku uprostřed a pak vlastně tu bílou nebo tu jižní Afriku. No. A vlastně během 12 dílů, co by z toho mělo vzniknout, ukázat jako celou tu západní Afriku tak, jak je, s těma rozdílama, které v sobě nesou, což už bylo vidět na té naší první cestě. A ta naše první cesta teda probíhala kudy? Kudy jste? Jenom tak, ať máme představu, které země jste navštívili. První trasa byla vlastně z Maroka, z Tangeru, přes Maroko, přes Vysoký Atlas, pak přes západní Saharu, do Mauretánie, z Mauretánie do Senegalu, a skončili jsme v Gambii, což je maličká zemička uprostřed vlastně Senegalu. Pro nás velký balzám, protože všechny země jsou francouzsky mluvící a my francouzsky jsme nikdo neuměl. Což je velká jako chyba, myslím si, že už takhle jsme pro ně nějaký jako jasný, že turisti, exoti a to, ale když nemluvíme ani jejich řečí, tak jsme úplně mimozemštěni a můžou si s náma dělat, co chtějí. Jo. Mm-hmm. A je to jako škoda, ale spousta lidí tam mluvilo i anglicky, někdy i španělsky, když já trošku jsem se domluvil, kdy něco, nějakou základní informaci. Ale Gambie, tam se mluví anglicky, takže to pro nás jako najednou byl úplně jako jiný level jako v tohle chvíli. To jste si jako užili a odpočinuli. Jo, trošku, to jsme jo? Už aspoň věděli, co po nás chtějí, nebo co chceme my po nich. No a jeli jste z Prahy teda po vlastní ose teda, jo? No, bylo to tak, že jsme asi, se snad ani Česká nesmí dozvědět, asi 3 dny před odjezdem koupili doprovodný auto, starou Toyotu, z roku asi 83. která se ukázalo, že opravdu se takovýhle expediční auto by mělo nějakou dobu připravovat. Jako 3 dny nestačí úplně na přípravu, jako jste tam dali benzín a odjeli. 3 dny nestačí, ne, jako makal na tom člověk, který toto, ale sám říkal, že nám to nemůže dát to auto v tomhle stavu do Afriky. Takže to auto naložilo na přívěs motorky a vlastně to tam Radek Strnad, což je vlastně 4. člen týmu, jako já, Igor, kameraman, což byl teďkon Matěj, a Radek je člen pražské záchranky, což se ukázalo jako dobrá věc mít sebou, ale hlavně je to i jako dobrý člověk, i psycholog, což se taky ukázalo jako dobrá věc. A ten vlastně se svým bratrem, byl to bratr, asi snad jeho snad neřekl něco špatně, odvezli motorky na přívěsu z Prahy během asi 5 dnů až do Malagy, kam my jsme doletěli s kameramanem, nasedli na motorky vlastně a společně s autem už přejeli. Takže ne, že jste jeli z Prahy, nejeli jste z Prahy. Nakonec jsme z Prahy nejeli, protože se nabídla tato poměrně jako výhodná věc. Navíc Radek se uvolil k tomu, že to takhle jako udělá. A ještě tam jel dřív a čekala tam na ně rodina, že si ještě udělali jako vejlet. A hlavně pro nás bylo zbytečný, nejenom kvůli
gumám, vojíždět si jako 4000 km a nás čeká prostě v té Africe třeba 20. Tak jako cíl vaše destinace byla Afrika, no, že? No, ne transport. Takže bylo zbytečné trávit 3-4 dny tímhle tím, protože já jsem chtěl a my jsme byli velmi časově omezený, kdy já můžu odjet a kdy se musím vrátit. A máme 6 týdnů na každou z těch etap, což jako ve výsledku je to dost času, jako 6 týdnů, nebo jako je to hodně dlouho. Ale krát 3, tak je to 4,5 měsíce, což jako není málo. Ale byli jsme velmi omezení. Já říkám si, když budu z těch 6 týdnů 4 dny nebo 3 dny přejíždět jako Evropou, tak je to ztráta času. To znamená, my jsme rovnou přiletěli 15. srpna, rovnou jsme sedli na motorky a už jsme dojeli do Tarify a druhý den už jsme točili tu jízdu a už druhý den jsme přejeli a už jsme byli v Tangeru a už jsme jako pracovali, jo. Což bylo pro projekt jako mnohem lepší. Jak se ten váš projekt jmenuje? Projekt se jmenuje Po jedné stopě. Po jedné stopě. Takže potom se to dá hledat na Facebooku, dá se to potom sledovat i v televizi na ten podzim. Po jedné stopě máme facebookové stránky, pořád ještě na tom pracujeme. Podařilo se mi získat mediálního partnera Český rozhlas Dvojku, takže jsem vlastně z té první cesty dělal živý vstupy do rozhlasu, když jsme se spojili. Mm-hmm. A což si myslím, že je jakoby zajímavý, proto já ten jako v něčem ten projekt jak je megalomanský, protože jako něco jiného je jet někam, natočit to, jako jsme to měli v Iráku, vrátit se a teď si člověk oddechne. A jako mám to za sebou, bylo to skvělý, teď o tom budu vyprávět fotky, teď to natočím, teď to máme natočený, teď to zpracujeme. Ale já jsem pořád tak někde mezi, protože vlastně si člověk úplně neoddechne, protože tam motorky na nás čekají a zase se tam jako vracíme. Takže pořád jsem v tom procesu, pořád jsem myšlenkama v Africe, zároveň už pracuju a dělám na svých věcech tady. Takže jakoby v tom je to těžší, no. A ten materiál, co jste natočili, už se teda zpracovává, stříhá, chystá? Ten materiál, co se musí stříhat, protože Česká televize samozřejmě, aby se to odvysílalo, protože odvysílat by se to mělo na podzim roku 2020, všech těch 12 dílů, respektive budou k tomu přiřazený 3 díly z Iráku před to. To znamená, mělo by to být 15 dílů v kuse, takže několik měsíců by to mělo vlastně běžet v televizi. Aby se to všechno stihlo a aby to vůbec ta televize jako odvysílala a na to jsou všecko, tak my vlastně musíme teď, místo toho, aby člověk ty 2,5 měsíce nebo 3 měsíce, co je v Čechách, strávil nějakým relativním odpočinkem nebo svojí prací, tak já vlastně teď musíme to jako sestříhat, celý ten materiál, udělat z toho 4 díly, ale to znamená napsat k tomu komentáře, sestříhat to, v televizi to jako obarvit, veškerý tenhle ten proces a ještě, aby se to schválilo. Takže to je šílený práce a jako... Počkej, schválil, to už schválený je, ne? Přece no, ale výsledek projekt, který... není schválený. On je schválený projekt. Aha. Ale my jim musíme přinést samozřejmě... Takže se může stát, že se na seriál dívat nebudeme na podzim příštího roku? Jako nic není jistý nikde, v žádný jako v podstatě televizi. Když nenaplníme nějaký záměr, který jsme třeba buď slíbili, nebo někdo ho očekával v té televizi, tak to nebude fungovat. Prostě to znamená, veškerou tu práci, my když ji zpracujeme, tak ji musí samozřejmě projít schválením, protože to není tak, že my bychom si mohli odvysílat co chcete, v podstatě, co chceme. No. A jsou tam velmi samozřejmě přísný, ale je to, proto já jsem jako, já si nestěžuju v tuhle chvíli, protože proto jsem šel do té České televize, protože zase věřím, že spoustu věcí si ohlídá i nějakou kvalitu a i nějaký její zájem, co tam chce. Ale samozřejmě pak už je složitější řešit jakýkoliv věci, loga, jo, a takovýhle, to jsou všechno obchodní záležitosti, v čem se taky učím se vyznat a je to strašně složitý. Ale mluvíš hodně jakoby v první osobě, to znamená, jako, že ty to všechno děláš. Rozumím tomu, že herec, jsi filmář. Igor se tohle nějak účastní nebo neúčastní? Nebo jaká je vlastně role vás dvou v tomhle projektu? Jak to máte rozdělené? Myslím, že ty role máme rozdělené jakoby správně. A Igor plánuje tu cestu, nebo jedeme prostě Afriku a je na něm, kudy kam vyzjistit nějaký místa, které jsou zajímavé. Plus samozřejmě mi to nedá, nebo nám, jako i vlastně Radkovi, co to je, vygooglovat nějaké zajímavosti. A v podstatě na některých věcech pak už na místě pracujeme společně. Ale základní trasu, tak aby se stihla, aby jako byl nějaký jako základní časový jako harmonogram, to má na starosti Igor. Teď má vlastně dost práce, nebo teď vlastně jsme zjistili, že na druhou etapu máme velký problém s vízama. Takže teď Igor už na té první trase byl z toho nervózní, já moc jako o tom nevím, protože doteďka jsme všechny víza dostávali na hranicích a vlastně až na hranicích jsme bojovali o to, aby nám dali vízum nebo zaplatili ty víza nebo tohle a tam jsou strašný starost, jako hranice je trauma. K tomu se třeba ještě dostaneme. Ale
A už tam říkal, že neví, jestli se to stihne. Říkám, teď budeme mít 3 měsíce, ale to jako my projedeme na druhé etapě asi 10 nebo 11 států během druhé etapy. A většina z nich se na víza musí být dopředu a na hranicích se nedají udělat. A některé ambasády jsou třeba ve Vídni, některé v Praze. To znamená, my jako Češi máme možnost udělat si 2 pasy i víc. Takže já už mám 2. pas, aby jeden jel do Vídně, tam se dělala to, a aby druhý se to dělal v Praze. V čase Igor to má složitější, protože jako Slovinec tuhle možnost nemá. Takže tam to bude jako naknap. To znamená k těm rolím, takže jako já jsem Igora ani nezahlcoval, protože by to jako nepomohlo v tom směru, jako co se týče té technické práce na tom projektu. Mm-hmm. Ale Igor je tam jako v podstatě, ne, samozřejmě jsem to na něj tam prodával s jeho vědomím, protože jsem říkal, to je prostě zkušený člověk a velmi zábavný člověk. Člověk, který otevře dveře a srdce lidí a bude vás prostě, jako bude tu televizi bavit. I tím, jak mluví vlastně. 100% jako. To je jasné. A takže na to jsem to, jo, není to jako projekt jakoby můj, jenom teď já mluvím v tom jednotném čísle nebo o sobě, protože to je ta technická práce. Teď se bavíme o těch filmářských věcech. Ta příprava a tyhle ty věci jakoby toho samotného projektu. Igor má spoustu práce, je často mimo republiku. To znamená, my se kolikrát, já bych se s ním chtěl potkat na pivo, my jsme se ještě třeba neviděli vlastně od té doby, co jsme se vrátili, jo. Je to škoda, protože ale jsme já si to, my jsme se o tom v tom prvním rozhovoru bavili. Tam vlastně jsme se potkali, jako ty jsi tam byl takovej ten herec Martin Písařík, tam říkáme větu, že vlastně přijel známý herec, ale neznámý motorkář. A ty jsi byl takový motorkářský zajíc. Teďka působíš na mě úplně jinak. Já ti to řeknu. Mě to já jsem ještě nepoložil otázku, ale víš, ne, právě. Ne, já ti musím k tomu ještě rychle říct, protože už to představit rozhovor, bude to battle konečně. Tak to si dej, tak, no. Ne, já to spíš posunu od tebe. Ne, já jsem jenom chtěl k tomu, jak jsi říkal, že jsem byl předtím neznámý motorkář a známý herec, tak kvůli tomu, jak často teď jsem mimo republiku v té Africe a kolik mě to stojí času a kvůli tomu musím odmítnout práce, která mi samozřejmě chodí na září, na leden a na červen, kdy budu v Africe, tak se bojím, že se stanu známým motorkářem a neznámým hercem. Méně známým hercem, jako jo. Ale to určitě nehrozí, to určitě nehrozí. Ale já jsem tu otázku skoro zapomněl, ale už se mi vybavila. A tehdy ty jsi byl ten, kdo vlastně měl toho Igora jako takovýho trošku velitele, učitele a tak dál a tak dál. Vrátili jste se z toho Iráku, všichni, kdo Igora znají, tak jsou překvapeni, nebo byli překvapeni tím, že on je aby vždycky byl solitér, tak byli překvapeni tím, že vlastně připustil vůbec možnost, že budete jezdit dál spolu. Jo. To bylo docela zajímavé a ono se to uskutečnilo. Takže se chci zeptat, jako změnily se vaše role tady ty motorkářský, tady to první dílem té Afriky, nebo jak je to dneska ten váš vztah, jsi pořád ten zajíc a on je ten učitel, nebo už jste víc vyrovnáni, jste víc partneři, parťáci, jak to je? Je pravda, že jako i tou přípravou všeho a že jsem jako maličko dospěl, ale myslím si, že to ještě není tak. Puberta jako, už by tam mohla být trošku. No, už jsem takový celý, já to zaličuju. No. Ale maličko jako dospěl, což je dobře, protože je dobrý, když se někdy jako vyrovnají ty, protože nemůžu celou dobu se táhnout jakoby i v příběhu za tím Igorem. Vlastně jakoby nejde, aby jako další celou Afriku ten Igor to jako táhnul, ale já tam za ním pobíhal jako začátečníček. Jo. Ale takže jako se třeba někdy stane samozřejmě na té cestě, že jako pro mě to bylo strašně cenný, když třeba ten Igor třeba některý den vlastně buď byl unavený nebo nechtěl, tak jsem jako já to zkusil vzít na sebe, což nebo jako není to pro kameru, ale že jsem třeba řekl, tak pojedeme tam nebo v tolik a tolik a vlastně v Iráku to dělal Igor třeba taky jako a dělal to často i vědomně, že řekl, hele, já to můžu jako zařídit, ale takhle já bych projel Afriku a myslel bych si, že to je jednoduchý, protože bych měl před sebou pořád Igora, který to zařizuje, jo. To znamená, některé věci jsem zařizoval sám, abych si to naučil. Jako tohle to je pro mě jako pak taky cenný. Jo. Takže se zvrátil jako jiný člověk trošku tady potom. Je to 6 týdnů, já vím, ale ta zkušenost a ten zážitek musel být natolik silný, si myslím, že no, to s tebou asi mohlo zacvičit. Určitě. Já ještě jsem se vlastně nevrátil, mám pořád pocit. Jo. Bylo to náročnější celkově, než jsem si jakoby myslel, protože já jsem se jako těšil, ještě jsem chtěl jenom dodat k tomu Igorovi, že proč se mnou jezdí, tak je to asi proto, že mu jako nevadím a neodporuju. To znám dobře z našeho manželství doma. No, tohle já myslím, funguje, že on to má, ano, že to je asi dobře. Podobný téma tam, jako, takže, takže to. Že teď jsem zase já zapomněl, na co se stoptal, jak jsem chtěl se vrátit k té otázce předtím. No, my to střihneme.
Ne, ne, jo, to nemůžeš, to je škoda. Jo, to nebudeme stříhat? Ne, dáme to rovnou. Takové. Ne, dívej se, mě jde spíš o to, že jestli, že to si docela dobře pamatuju v tom prvním povídání a i to, že ten vlastně, já si to takhle představuji, že vy jste teda vyjeli spolu, ten Igor je v té takové vůči roli, on Afriku miluje, to všichni víme, a ty seš ten, kdo tam přijel, podle mě úplně vyšťavený z toho všeho organizování a tak dále, je to tak? Jo, a to je to, co se to, to co, že, jak se, že jsem se nevrátil. Že ta příprava byla složitá, pořád jsem nějaký klacky pod nohama, nebo jsme měli, pořád to bylo jako, tohle nefungovalo, tady vybojovat tohle, tamhle něco, peníze prostě na to musí sehnat a nejsou a teď do toho člověk musí dávat nějaký, to se nesmí dozvědět doma, jako svoje vlastní prostředky zase a to jsem to po Iráku nechtěl a teď jsem si říkal, odjedem do Afriky a bude to parádní, budem si to jako užívat, ale stejně, jak ta cesta, jako vlastně jsme neměli ten, jak byla jako nepřipravená v něčem v tom, jak ten dokument je, jak točíme všechno. Jo, že jako kdyby jsme jeli, já nevím, že točíme ještěrky, no tak máš půl dne volno, protože tam žádná ještěrka není. Jako jo, ale my vlastně točíme, jak snídáme, co si myslíme, točíme hezký místa, točíme lidi, točíme zvířata, takže vlastně seš pořád jako v práci. A do tohoto auto, který jsme jako to takto samozřejmě kikslo hned už jako v Maroku, že se vysypal uprostřed Vysokého Atlasu chladič a pak ještě v západní Sahaře upadlo a upálilo se kolo. Jo. A to, když vidíš, jak ti takhle spadne prostě auto, takhle odletí kolo do pouště a jenom vidíš ty paprsky a víš, že jako máš, kdyby člověk jenom cestoval, tak si řekne, dobrý, tak počkáme týden, měsíc, 14 dní, 2 dny. Ale když vím, že máme tam kamery, musíme odevzdat materiál, musíme někam dojet a musíme natáčet, tak je to velký problém, který vyrábí nějaký stres a tím, že jsem jakoby za něj nějakým způsobem zodpovědný. A naštěstí tam v těch zemích to všichni jako za prvý přijedou, pomůžou a umějí to hlavně opravit. Jako u nás, kdyby se něco takového stalo, tak ježiš, tak novej chladič nebo něco, nebo tak to, a musíte si to objednat a tohle. Tam to se šmudlají, zadělají nějak, udělají, řeknou teda, no akorát jsme museli vyndat brzdy, protože to by nešlo už, takže to třeba nebrzdí, ale jede to. Jo, takže vlastně se ale pořád byly nějaký jako trable. Ale přes všechny jsme se nějak jako překodrcali, ale byli jsme párkrát u moře na hezkých místech, ale vlastně jsme se tam jako, pojďme na kameru, že tam vlezem, vylezli jsme a jeli jsme dál a já si říkám, že na tu další cestu to musíme změnit, protože si říct třeba, a pojďme si dát volno, nebo si to jako užijeme. Tak ono se to město vychází, ono se to samozřejmě usadí, že jste si to vlastně asi jo, taky jako všichni učili. Jo? A navíc je to strašný tempo, jako ono měsíc a půl je dlouhá doba, jako i pro... Máš mi trochu vody, prosím tě. No. Děkuju. Budeme se tvářit, že je to voda, jo? Stačí. Je, ty jsi mi udělal chuť úplně. Děkuju. No nic, ale že měsíc a půl je dlouhá doba, třeba i na to odloučení, jako to jsem jako cítil třeba od rodiny, nebo jako na to, na v kuse někde bejt. Ale na to projet takovýhle úsek, my jsme tam jako projeli asi 6 500 km, ale to je samozřejmě složitá cesta kolikrát, jo. A ještě člověk musí natáčet a projede prostě čtyři státy, jo. No to mě právě taky zajímá, teď si chvíličku napij se vody, já se budu ptát. To budeš teď mluvit teda. Teď chvilku, že mě by zajímalo, zase se vrátím k tomu Igorovi, ale i k tobě, k vám oběma, že vlastně vy jste původně si řekli, hele, pojedeme se podívat do Afriky, projedeme Afriku a uděláme o tom nějaký film. Ale mně to přijde, že se to otočilo a že vy jedete účelově do Afriky natočit film o té Africe, abyste ho nám ukázali. A shodou okolností u toho jedete na té motorce, že to vlastně už není to cestování, ale že jste tam jakoby pracovali. A chci se zeptat, jak to ten Igor nebo i ty, jak jste to snášeli, protože si umím představit docela tu jako fakt pakárnu toho natáčení denodenně i furt nějakého vracení, znovu záběr, špatný slunko, bla. To musí dost na nervy, ne? Je tam kombinace... A ještě pod otázku, promiň, ano. Kdo to vlastně řídí? Kdo je šéf? Kdo rozhodne? Tohle jo, tohle ne, jedeme, stojíme, teď doleva, teď doprava, teď natáčíme, tohle není dobrý záběr. Kdo to rozhoduje? Je to docela rozdělený, že vlastně tak trochu jako všichni, nebo v podstatě Igor nebo já, případně kameraman, který prostě ví, co zrovna chce natočit, nebo řekne, tahle to cesta je hezká, tady se vraťte, jo, to třeba, nebo někdy nás to, ale my už jsme, jako musím říct, že po tom Iráku, už jsme toho věděli jako mnohem víc, co se týče té práce, protože vím, že třeba zrovna Igor v Iráku byl furt jako
proč mám zase se vracet, jo? A asi rozčilovalo nás, že v těch 50 stupních čekáme, než ten kameraman něco udělá. Teď už jsme to věděli. To znamená, to čekání už jsme věděli, že je součást, a to utrpení během toho čekání je součást nějaký jako práce. Ale zároveň, kromě toho, že musíme vědět maličko, co chceme jako natočit, tak je tam obrovský prostor, protože nejedeme, že nemáme domluvený. Jo, ve čtvrtek máme rozhovor s tímhle, nebo ve středu natočíme tohle. Jenom víme, že se by bylo fajn se ve středu dostat do tohle města, protože zrovna tam je rybí trh. Tak to je jediný. Ale vlastně tam je obrovský prostor a vlastně celý by měl být ten cestopis velmi spontánní. Protože jinak by to nemusel být Igor vlastně. Jo. Takže proto je to těžký i pro kameramana, který musí být vlastně pořád připravený, protože my zastavíme a Igor vyběhne ven a už je v chumlu lidí, že? A už si povídá. On je jako neřízená střela, no, že? Tady jasně, v tom jasně. No, a je samozřejmě, už se to naučil nějakým způsobem, ale zase nejsme prostě panáci a nejsme loutky, aby jsme jako, některé věci musíme připravit, ale nemůžeme prostě jako říct někomu, počkej tady teďkon, my to jako připravíme. Chlapi, dělejte, že se bavíte a my jsem za půl hodiny přijdem. Jo, nasvítíme, no, někdy jasný. Jo, někdy je to potřeba. Někdy tyhle ústupky člověk musí udělat, když ty lidi jsou na to svolní. Ale my jako nechceme to hrát a vracet ty scény. Prostě přijdem a s někým se bavíme a nemůžem se s ním domlouvat. Nemáme na to čas ani chuť, jo, protože to jako, to bychom museli mít scénář. A ten jakoby vlastně nemáme, to se snadky Česká nedojí. Ale to byste tam byli ale hodně dlouho hlavně, ne? To jsme tam byli hodně dlouho. No. Ale kromě toho, že jako já, aby mi to pomohlo na druhou cestu, tak vlastně, nebo nám, tak jako mít nějaký jako boďák nebo nějakou představu, co musíme natočit, to je dobrý. Protože pak má člověk trochu klidu. Že ví, že jako teď jdeme do tohohle města a tam budeme hledat třeba hudbu. Takže ty si každý večer přemýšlel, nebo jste se bavili o tom, co teda zítra budeme dělat, nebo co budeme natáčet? No. Ale na tu další cestu bych si to rád předpřipravil víc, jakože třeba budem vědět ty rozdíly. Já jsem si psal zpětně, co jsme všechno natočili, vlastně jako, a pak jsem se na to často koukal a najednou jsme na to koukli a řekli, hele, nám chybí třeba vesnice, nebo jako jo, byli jsme teď často, máme tohle téma docela často, ale bylo by dobrý dopředu, aby jsme si řekli, aha, takže teď jsme byli jako v horách, tak teď pojďme zase někam do města. A co v tom městě? Chceme jít prostě slyšet senegalskou muziku třeba. Tak půjdeme cíleně trošku zatím, jo, a nebudeme se tam jako, nemusíme tam točit koření, protože ho máme už v Marrakeši, jo. A takže jako takhle trošku, aby člověk byl připravený a plus to, co, a to ten Igor má v tomhle pravdu, jak jako, já jsem pořád říkal, pojďme to připravit, nebo televize to po nás chce, pojďme jí dát, co natočíme. Jo? A Igor, ty Afrika to přinese, to prostě to vůbec nepotřebuješ. A vlastně má pravdu, protože tam jako nikdy člověk není sám a vlastně jako pořád je co natáčet. A taková ta spontánnost, aby tam zůstala, ne? To tam je. To tam asi je docela nutné. To tam je, protože možná by tam nebyla spontánnost, kdyby to byl, jako myslím, kdyby jsme točili ten Bedekr zmiňovaný v metropolích, tak samozřejmě je to jiný. Ale ta Afrika jako nemůže nebejt spontánní. Prostě tam jako na to samozřejmě natáčíme, to znamená, zastavíme a řekneme, tak teď vám chceme říct něco o tomhle, no tak to už jakoby není spontánní tím, že už jako někomu něco vědomě říkáme, že? Ale jinak je to pořád jako v tomhle divoký, protože jsme jako, není tam nic předdomluvenýho v podstatě. A ten šéf je kdo? Ten šéf. Tenhle otázka se tak jako u mě vyhnul, ten o té odpovědi. No, kdo je šéf? Tady je to, že vlastně ty role nejsou úplně jako přesný v tom, že, a tohle bylo i dobrý, že se to vlastně přelejvalo, ale ta zkušenost je ta, že v podstatě Igor to jakoby vede, ale zároveň třeba já jako řeknu, hele, pojďme vstát už v 7, nebo jako, jo. A musíme se na tom domluvit. Kameraman řekne, já potřebuji vstát už v 6, protože bude hezký světlo. Aha, tak jo. Tak stejně vstane v 8, že jo, ale taková diskuze jakási, jo, jasně. Ale slibit jako mu to můžeš, jasně, aby jasně. Se trochu vyspal. Ale jako tak jsou věci, na kterých se jako domluvíme společně. Dobře, jsou takže chvíle, kdy někdo musí něco rozhodnout, jo, kdy se prostě stane, že jako a dost, tam prostě jako jet nemůžem, ale většinou toho bylo málo kdy, že by třeba já, že bych nějak direktivně jakoby něco řekl. Takže nekousli jste se, že byste si tam vyjeli do vlasu, nebo nějak jako fatálně nic takového, jste kamoši, jedete druhou etapu? My jsme měli jinýho kameramana a byli tam jako třenice nějakým způsobem. To bylo v něčem jako složitý.
ale to nebylo jako o kvalitě, bylo jako, jako obrázky, co dělal, byly skvělý, prostě někde se tam něco občas nesešlo. Mm. Pro mě bylo důležitý, a to jsme si s Igorem často říkali prostě do Interkomu, aby my jsme dva, aby my dva jsme zůstali jako dobrý prostě společně. Protože to je prostě o nás. Tak to je základ. A my se máme rádi a hlavně člověk nechce někde předstírat, aby to. A to se jako povedlo, to nám vydrželo prostě. Hele, takže jste se vrátili, byli jste ve zmiňovaných zemích 6 týdnů. Druhá etapa kdy začíná? Kdy jedete? My bychom chtěli natočit už jako nový rok, jako Silvestr. Takže už hned po Vánocích nebo mezi vánočníma svátkama bychom se rádi vrátili k motorkám. Mm-hmm. A zase naše stejnu do nějaký půlky února, nebo možná to bude lehce delší, to ještě nevím, protože nás čeká podle mě docela složitá etapa právě těch přechodů hranic, což je vždycky na několik a několik hodin v každý té zemi. No ty jsi říkal, právě se k tomu chci teďka oklikou dostat, co to znamená teda v Africe přechod hranic, v čem je to složitý, komplikovaný, co tě na tom zarazilo? Za prvý člověk, abych zase neprozradil, aby se vlastně jasně, pak jako lidi koukali na seriál. Jasně, seriálu, jo, jenom naznač. Je to složitý v tom, že taky už teď vím třeba, kde si zjistit informace o jednotlivých hranicích a to jsme jako nedělali. Mm-hmm. A mě to vlastně i kolikrát vadilo, to je ještě k tomu právě těm rolím, že třeba Igor vlastně jako nepoužívá tyhle ty Google různě, techniku, jako, jo, že si zjistí na internetu něco. Ale já zase třeba jo, nebo je to dobrý to někdy zjistit, aby člověk neminul něco zajímavého, nebo někdy je to fajn. Ale zase nechci Igorovi brát tu, nebo nám brát tu možnost náhody, tu možnost udělat třeba chybu, třeba tam přijet a už je zavřeno. Jo, to se nám stalo několikrát, vlastně přijedeš na hranice a třeba už neprojdeš. Mm-hmm. A mohl jsi tam být dřív, a kdybys to věděl, ale mě vlastně, to je to cestování, mě to vlastně nevadilo, protože říkám, jo, tak jsme prostě to netrefili, no. Jasně, co? Jasně. Tak tady přespíme na zemi nějak někde. Jo, takže vlastně na jednu stranu se to dá v tomhle udělat, na druhou ne. A na těch hranicích oni prostě samozřejmě, zatím se pro mě ta Afrika rovná jako peníze. Jo. A oni nemají moc možností si někde vydělat a když má někdo nějakou funkci, tak jedinou tím si vydělává. To znamená na hranicích všude. A ještě tu funkci tak jako dávají najevo, takže jako a nemají moc možností někde uhnout. To znamená, člověk musí být připravený mít správnou měnu, mít dostatek peněz a ještě poznat, kde co a hned se k člověku namotá nějaký příživníček, jak tomu říká Igor, který mu, a teď taky těžký poznat, kdy jako fakt ho chce odrbat. Chce fakt pomoct a kdy no, je to jenom a kdy jako samozřejmě mu nějaký člověk prachy dá, ale zase díky tomu má o 2 hodiny míň nebo něco. To je strašně těžký se v tom zorientovat, protože tady jsme zvyklí přijít na letiště nebo kdekoliv a všude máme cedule, tam není nic. Jasně. A je tam hromada lidí a všichni na člověka pokřikujou. Že? Takže to je jako těžký a vždycky to trvá prostě několik hodin. A jedno, takže člověk je unavený, dehydrovaný a ještě neví, jestli se tam dostane. Do toho víza složitý. No a teď v nás čeká vlastně, měli bychom jet z Guineji jakoby zase do Senegalu zpátky, pak přejet, nemám to v hlavě přesně po sobě, ale pak by měla být teda z Gambie do Senegalu, pak by měla být Guineu, Sierra Leone, Liberie, Ghana, Benin, Togo, Nigérie, Nová Guinea, myslím, a v Kamerunu, nebo bychom měli někde skončit, teoreticky. A tam zase nechat motorky. Máme velkou obavu z Nigérie. To je jako naše černá mora, protože o ní mluví i v Africe dost jako nebezpečně. Mm-hmm. I tam ty Afričani. Takže to je jedinou zemi, kterou se nějak snažíme si připravit nebo sehnat někoho, kdo by nás tou zemí v podstatě jenom provez. Možná ani tam nebudeme moc natáčet. A tu třetí etapu byste potom, když se v půlce února vrátíte, tak třetí etapu byste... Třetí etapa by měla být červen a půlka července. Přes léto. Mhm. No a hele, jel jsi do Afriky, byl jsi tam poprvé, nebo už jsi tam byl někdy v Africe? Poprvé. No a s jakýma předsudkama, nebo s jakýma očekáváníma se tam jel a jak se to naplnilo, nebo co jsi zjistil o Africe, jaká je? Za těch 6 týdnů. No. Pro mě byla strašně zajímavá právě ta barevnost, jako teď nemyslím, jako že jsou ty lidi barevní, jako kontinent. No to si zjistil zajímavou věc. Ne, ale ta barevnost toho, že vlastně
člověk, mně přijdou ty země jako by třeba, nebo stejně, nebo jsem je neznal, ale člověk přejde hranice a je v úplně jiném jako světě. A to si myslím, že právě na tom našem jako seriálu by mohlo být zajímavý, ukázat právě ten průřez a ty rozdíly. Protože kdybych byl jenom v Maroku, tak mám nějakou představu. I když teda Maroko je vlastně úžasný v tom, že ukáže obrovský moc, jo, a má toho moc co nabídnout. A pro motorkáře to úplně skvělá země. Ale pak jako je Mauritánie a teď člověk opouští ten jako muslimský svět. Začíná a najednou tam opravdu už ty černoši a úplně jiný lidi, jiný úsměvy, jiný fungování, prostě už se člověk může jako mluvit s ženou nebo nám mávaj. Už je to prostě úplně jinak, najednou jsou lidi pospolu, jo, tam nahoře vlastně člověk jsou muži nebo ženy, tam už jsou všichni jako pohromadě. Tady se nesmí alkohol vůbec, což bylo skvělý, já jsem zhubnul. Jo, tady už teda jako se zase dá, tady se dá koupit prostě pivo nebo něco. A já zatím jako vlastně z té Afriky mám jako by tolik věmu, ale samozřejmě asi bych to vnímal líp, kdyby člověk netočil, že? A kdybych neměl právě pořád... Kdybychom se možná to měli bavit tak za rok. No. Že? Až si to trošku usadí, i srovná se to v hlavě, no fakt. Jako, až se na to podívám. Tím, že teďka jsi ještě jsi takové tenzi, je to trochu cítit, že to máš ale, to v hlavě moc. Ale jako zatím jsem tam vlastně jako... V těle těch cestách jsem se necítil ohrožený. Byl jsem nadšený z těch lidí, co se týče Maroka, no hlavně třeba z Berberů a tak, ale já teď nechci nikomu jako to. Ale vlastně obecně třeba Igor má strašně rád muslimský svět a já jsem jako mu tam taky porozuměl, kromě nějakých věcí, které nechápu v nějakém hierarchii a nebo které jsou nám, Evropanům, jako vzdálený, tak jako jejich přístup k pomoci nebo jako k druhým lidem je jako úžasný, když je to v té správné formě samozřejmě. Ale to, že prostě jsme zastavili s tím autem a hned přijelo auto a ty lidi prostě nám pomohli, byli slušně oblečený a skončili zamazaný. A pak ani si jako nechtěli žádný peníze, nic. Jako jo. To pak dole je nemyslitelný. Jo. Nebo o něco níž už bez peněz ani ránu. Jo. Ale to není nic špatného, protože ty lidi opravdu nemají jinou možnost, jak jako si vydělat, nebo jako nic jiného, než peníze jako nepoužijou tam. Dobrý slovo jim je k ničemu. Takže v tomhle tom jako to, jak se k nám chovali i v té Mauritánii, nám jako obrovsky ty lidi jako lidi pomáhali. Takže to je pro mě jako neuvěřitelný. No, řekni mi ještě, že to jsme motorkářský pořád, motorkářský rozhovor a nemluvíme o motorkách. Na čem jste vlastně jeli? Igor, asi počítám na tom jeho tanku. Igor je na svém tanku. Já jsem pro tuhle cestu motorku změnil, že jsem vlastně moji KTMku nechal doma. Je to vlastně proto, protože je to prostě projekt nebo produkt, který je prostě, jde do televize, je zatím nějaká prostě reklama a tyhle věci. A oslovoval jsem prostě KTM a vlastně nějakým způsobem nebyli jako ochotní ke spolupráci. Což a na poslední maily ani neodpovídali a mě to vlastně jako a mezi tím jsem byl v dialogu prostě s BMW a velmi mile mě jako překvapilo, jakým způsobem jako se mnou jednali a to jsem si přitom říkal, to Bavorák to nepotřebuje, že jo, ten jako tu všichni jezdí na Bavoráku, tak ty se na mě můžou jako vykašlat, ale vlastně ten přístup byl hrozně pěkný a bylo jako oproti tomu, jak se na mě jako úplně jako mě vypekli, jako, jo, že kdyby aspoň něco, ale tak jsem říkal, aha, no tak jako tady už nejde jako o mě, ale tady jde prostě o produkt, který prostě teď my budeme muset za to, že tam je nějaký logo, prostě se musí jako platit, jako třeba tý televizi, nebo jako není to jen tak. Takže jsem samozřejmě vstoupil jako v jednání s Bavorákem a říkal jsem si, tak já prostě to, takže jsem si vybral BMW 8PD GSO Adventura. A to ti ho půjčili, nebo ty jsi ho koupil, půjčili, nebo ti ho dali, půjčili. Proto jsem tak nervózní, že jak jsem spadnul, tak blbě, že jsem ho trochu potlouk. Půjčili, takže jsem si vlastně zvykal a chvilku to trvalo jakoby na novou motorku a neměl jsem moc času. Tady jsem ji rychle nějak jako, jakoby zajel a vlastně
bylo to pro mě zvláštní jet na takhle jako složitou trasu na motorce, kterou neznám. Obrovská výhoda teda byla, že je nižší než KTMka. Mm-hmm. A to teda jako, to se úplně jinak, jako kdykoliv člověk zastaví, nebo se potřebuje něco, jo, nemůže člověk ve stupačkách furt se otáčet. Jak je ta motorka naložená, je to všechno složitější. Zastaví někde v mírném kopci, potřebuje se jako otočit někde v uličce, prostě mm-hmm. někde uprostřed Mediny. Takže jako to byla velká výhoda. Takový stabilnější, bezpečnější pro tebe, jako no, jistější no, pocit. No, já jako určitě, když by člověk jako jo, jezdil prostě offroad nebo terén, anebo věděl, že to, ale my jak na tom natáčení pořád jako zastavujeme. Pořád se musí člověk na flíčku otočit a to je fakt na chodníku, to znamená, to nejde si stoupnout prostě. Tak v tomhle tom to byla jako výhoda, no. Takže jsem se tak jako zžíval a jako zžil jsem se. Motorka. Takže spokojenost, motorka dobrá? Jo, na takovouhle cestu byla jako úplně fajn. A ty jsi zmínil, že jsi mi rozbil trochu, tak co se stalo? Co? Tak to se z Facebooku ví samozřejmě, no, je to... že zněl nehodu, co se ti stalo, co se nepovedlo. Je pravda, že ta nehoda mi hodně vzala jako šťávu, proto jsem pořád takový jako rozpačitej z toho všeho. Já nejsem jakoby zkušenej motorkář v tom směru, jako, že bych měl odježděno a kolikrát jsem chtěl jako jít do motoškoly nebo nějaký jako terén offroad. Ale tak jsem někde párkrát byl, takže jako na chatě jsem si projel trošku posázavý a to, jako, to nějak jsem věděl. Přejeli jsme ten vysoký Atlas prostě šotolinama, všecko bylo jako v pořádku. Mm-hmm. Jenomže neznám změnu prostě toho materiálu, na kterým jedu. A my jsme byli v Mauretánii, to už jakoby, že to je Sahara. A jeli jsme se podívat do takové jako vesničky a 80 kilometrů taková cesta, jako takový ty vlnky tvrdý a na tom jako písek, ale poměrně jako tvrdý. To znamená, když člověk jede 30 nebo 40, tak se uklepe a když jede 70, 80, tak to krásně přejede. No. A tak jsem zjistil, že když pojedu touhle rychlostí, takže to dám. Párkrát to jako cuklo, ale to jsem vždycky jako nějak ustál, ale vlastně jsem 60 kilometrů jsem takhle projel, poměrně jako unavující jako jízdy, protože člověk je pořád ready a hlavně to neutíká, je to daleko. Jo, když by jako to. A to jsem jako ujel, vždycky jsem si dával pauzičky a zase jsem jel dál. A pak jsem najednou vjel, pak to začalo, a to taky člověk neví, změna, že jo, barvy a tohle. A pak se na to začal, už tam přišel ten saharský písek na to. Ten feš, nebo jak to. No a já jediný, co jsem věděl, že prostě musím pořád jít trošku pod plynem, aby se mi zvedlo přední kolo a to, no. A teď se mi to hodně rozkývalo, jak jsem zastavil. A vyjel jsem a chvilku mi to jako vycházelo. A jel jsem jako rychle, asi myslím, že zase jsem to dostal na těch 7.5 třeba. A najednou, já jsem si pak zpomaloval goučko, jsem si to pak zpomaloval. Bylo vidět, že tam byla nějaká návěj. Nebo jakoby trošku víc toho písku. Jako změna toho terénu, jak kdyby. No víc písku najednou, ale bylo to tak málo vidět. No a v tu chvíli si pamatuju už jenom, jak se mi ty řídítka prostě, jak se mi to kouslo, to přední kolo. Už to nešlo jako zrychlit. A nevýhoda tohohle pádu v tom je, že když člověk uklouzne, tak třeba jede, že jo, nebo něco, nebo jako to. Ale já vlastně mě to rovnou mě to poslalo jako na hlavu. Mm-hmm. No. Takže jsem se vypnul prostě, že já jsem měl ztrátu vědomí. Takže si letěl přes řídítka jako nebo? Já nevím. Ale motorka je odřená, jako motorka je padla napravo a asi se odrazila, padla i nalevo. A nalevo ještě prorazila jako olejovou vanu, nebo jako by ten motor z boku. Takže tam ještě z toho vytek olej. To jsme nějak jako zalepili. A počkej, takže ty jsi měl ztrátu vědomí, kluci tě začali uživo zachovat? Ne, já jsem se probral po chvíli, no, jo, než takhle mi došlo, kde jsem, co se děje. A bylo to jako nepříjemný, naštěstí, to je jenom ještě, to je vlastně téma pro tebe. Já měl šubrtku od tebe otvírací, vyklápěčku. A naštěstí jsem celou tuhle trasu, jako jsi měl zavřenou, jo. Zvedlý jako plexi, myslím, že jsem měl brejle, ale měl jsem jako zavřenou, jo. To je jako... No, to, kdyby jsi měl otevřenou, to by dopadlo asi hůř, nevím, to je pravda, nevím, to je tak... I na zlomení vazu možná. No, nevím. Takže já byl jsem potlučený v té helmě, jakoby drobně,
jako vlastně, protože to byl samozřejmě velký náraz, že jsem měl drobný jako odřeniny z helmy, ale vlastně tím pádem, že jsem tohle, tak to bylo jako v pořádku. Ale strašně jsem si hnul s krkem, takže já doteďka chodím na fyzio a ještě to jako nedotočím tu hlavu. Jo. A to už je to jako... A jenom žádné další jakoby následky, nic? No, jako tady ještě necítím trochu ruku, už to přichází k sobě, jsem měl asi něco tady natrhanýho, ale vlastně mechanicky všechno jakoby fungovalo. Mm. Jenom bylo nepříjemný, že vlastně jsem si hned musel jako pár dní na to, 4 dny na to prostě, nosil jsem krunýř, ale musel jsem si vzít krunýř a sednout na motorku a jet dál, že jo. No a tam se to řešili jak přímo, jako tak tě zvedli a motorka jela, nejela, naložili tě do auta, jeli jste do nemocnice? Motorku jsme naložili na auto a dovezli jakoby pak do města, kam jsme přijeli a já už jsem pak na ní jel dál. Takže jsme a ty jsi byl někde na nějakém vyšetření, se na tebe tam někdo podíval? Jo, byli jsme tam, byl jsem tam, ale spíš jenom kvůli kameře, tak jako. Ale jako dobrý, že to jako rengi, tam hlavně šlo o nějaký jako obratle nebo něco, to bylo jako v pohodě, no. Ale ta bolest byla hrozná, že jo, to prostě člověk se teď to celý. A nejhorší je jako jet dál. Nejenom, že vlastně člověka to bolí. Cesty, nebo v jakém půlce momentu? Tak nějak. Půlce, docela dlouho jsem pak mě čekala vlastně jako zbytek Mauretánie, celý Senegal a Gambie. Mm-hmm. A je nepříjemný je to, že nejenom, že je to nekomfortní, že to bolí a že vlastně člověk na té motorce jede, pak sleze. Všechno, že jo, prožíváš a zrovna pak jsme vyjeli do Senegalu, kde já jsem furt tančil, že jo, ale vlastně musí dávat pozor. Jasně. Ale kdykoliv jsme sjeli na nějakou jako prašnou cestu nebo něco, tak seš samozřejmě jako vyklepaný. Protože já jsem jednou měl kdysi jako bouračku v Praze s autem a vím, že když jsem se jako dal dokupy, tak jsem si půjčil motorku, abych zjistil, jestli to funguje a už jsem měl nějakou jako kuráž a šlo to. Takže jako něco jiného, když člověk spadne, uzdraví se, sedne na motorku, chvilku to a nějak navykne se a zjistí, jo, vlastně dobrý a jede dál. Protože kdyby spadnul nebo jo, tak vlastně je už zase jako bytelný a nic se mu nestane. Ale já jsem věděl, že nemůžu ani, jako ani ťuknout do té hlavy, protože jsem měl jako těžký otřes mozku. Takže by to bylo jako nebezpečný. Mm-hmm. A jak jsem měl krunýř, všechno mě bolelo a zase jedu na té motorce nějakou prašnou cestou, tak vlastně to bylo strašný. Takže já jsem si jako udělal ne jako, jako blok, ale vlastně do teďka jsem z toho takový potřeboval bych jako, až budu moc hýbat hlavou, není moc času, za chvilku bude zima. Za chvilku bude zima, ale zase se nějak jako do toho dostat, jo. Protože hned, jak my se přijedeme do té Gambie, kde jsou motorky pod plachtou venku, teď jako 3 měsíce, že jo. Ta moje stý, tak všechno tak nějak jako kape, ale je to držák, takže jede. Ale tam jako... bude to nějak spravovat, bude se to nějak řešit? Asi ne, nebo se to nechá v tom já stavu? Tam jako nový vidle asi nepřivezu. Tam jako... Ale říkáme, máme, jakmile vyjedeme, tak hned jedeme pískem 2,5 km. Mm-hmm. Takže jako já to dostanu jako z první. Ale jako motorka, no, vidle tečou, ty budu muset dolejvat pravidelně nějak. Kontrolky svítí, to má Igor radost, protože já jsem to přelepil, protože mi to vadilo. Protože tam svítí úplně všecko varovně, že jo? Takže to mám přelepený. Igor šťastný, že to je konečně jako motorkář. A to, že mám motorku. Jasně. A jak ale to komentoval ten tvůj pád? Podpořil tě, nebo se ti posmíval, nebo... A tak asi nebyl důvod posmívání, protože to je vážná. Ne, věc, hned jako jel někam pro auto a každý vlastně z toho týmu strašně dobře zareagoval, každý posím. Já jsem samozřejmě hned první, co když jsem přišel k sobě, tak jsem řval na kameramana, jak to točí, a místo toho, aby mi pomáhal, což je taky uchylka, že člověk... Což je rec. Člověk tak zblblej, že jo. Ale... Igor prostě hned jako jel pro auto a nějak se samozřejmě jakoby postaral, no. No a takže pokračování ohroženo není. Pojedete druhý díl. Pojedeme. Vlastně. No tam všecko je připravený v podstatě. Tak se na to budeme těšit. Martine, děkuju. Já myslím, že jsme si řekli, co jsme si říct měli. To skončili tak smutně, viď? Já myslím, že ne smutně. Já bych řekl, že tak jako, že prostě dobře, tak teďka vlastně si to poslechneme. Počkáme si do prosince. Budeme se na Facebooku dívat, jak jedete druhou etapu. Budeme se těšit na Igora. Pak se potkáme s Igorem, tam dostaneme konečně pravdivější informace. Já ho nabrýfuju, aby mluvil hezky. A budem se těšit na ten dokument. Já doufám, jako držím vám palce, protože si myslím, že jednak vím, teda objektivně vím, že ty jsi pro to udělal strašně moc, aby se to povedlo. Já za sebe se těším na tyhle ty filmy, na ten seriál, protože očekávám minimálně to samé, co byli Vagabundos vlastně ze Střední Ameriky. A to bylo výborný a očekávám u vás to samé, zase jenom z jiného prostředí. Jo, a prostě jinak, malinko jiná filozofie. Jo. Igora milujeme všichni, to je prostě zlatý člověk, takže na to se těším.
Jo, já myslím, že je to dobrý. Jako, a obdivuju ten projekt, ten entuziasmus, který z tebe čiší a těším se na to vyprávění. Potom, až budeme všichni tři vlastně si povídat, tak to bude asi nejlepší, to bude fakt dobrý. To já děkuju za pozvání a... No ne, ty jsi pozval nás, jako když jsme u toho tady vlastně, jako nic neplatíme samozřejmě. Jo, takhle, aha. Ne, děkujeme. Děkujeme, přátelé. Tyhle ty motoplky jsou malinko jiné, než jsme byli zvyklí, bylo to možná trošičku uvolněnější, ale to tím, že s Martinem se za A známe, za B se vidíme vlastně v motoplkách podruhé a za C... Rádi. A za C je to prostě zase trošku jiný téma, než jsme měli doposud. Doufám, že se vám tenhle díl líbil, budete se těšit na další pokračování a jezdete s rozumem. Mějte se moc hezky. Tak to je smutný závěr. My budeme pokračovat, nebojte. Mějte se hezky.